Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a dnes se budeme věnovat opalovacím přípravkům a taky si o některé zasoutěžíme. Dneska bych vám rád představil značku Biosolis, což je vlastně přírodní značka, která pochází z Belgie a vyrábí certifikované minerální opalovací přípravky. Je to vlastně vůbec jedna z prvních firem, která začala takhle vyrábět čistě přírodní přípravky na opalování. A nejdřív bych vám asi řekl pár informací vůbec o té kosmetice. Ne jakože o samotné značce, ale i vůbec o látkách, které se používají právě do takovéhle minerální kosmetiky. Zde vlastně v této kosmetice se nepoužívají vůbec žádné chemické filtry, ale používají se tam minerální filtry a je to většinou oxid zinečnatý a oxid titaničitý. A tyto oxidy také neobsahují nanočástice. A tyto filtry hlavně působí tak, že vám okamžitě působí na povrchu pokožky a nestřebávají se vám vůbec do těla. Oni vytvoří jakože takové zrcadlo, které odráží UV paprsky. A navíc ještě výhoda takovýchhle filtrů je taková, že působí okamžitě. Jo, kdežto třeba chemický filtr, tak ten vám působí na kůži až 30 minut po aplikaci krému ochranného. A navíc se ještě střebávají do kůže vlastně. A když si vlastně aplikujete přípravek, který obsahuje chemické filtry, právě UV paprsky jsou chemickými složkami přetvářeny na potenciálně alergenní a fototoxické látky. A navíc už pár zemí vlastně na světě už zakazuje na svých plážích třeba nebo ve svých vodách používat vlastně chemické opalovací přípravky, protože tím, že se vám to uvolňuje z těla, tak ty chemické složky vlastně ještě na sebe vážou viry nebo něco takového, to úplně přesně nevím, jak to je, ale ničí to právě ty korálové útesy. Co je také super na značce vlastně Biosolis je to, že vlastně používá na výrobu svých přípravků ekologické materiály nebo ekologické obaly nebo recyklovatelné obaly a také na potisk používá rostlinný inkoust. Navíc oni vlastně vůbec nepoužívají do svých přípravků vodu, ale místo vody vlastně používají aloe vera gel, který vlastně sklidňuje, hydratuje a vyživuje pokožku a taky zabraňuje vlastně stárnutí pleti nebo pokožky. Ale tam třeba používají karanža olej, což je poměrně novinka, který hydratuje a restrukturalizuje pokožku, vlastně vrchní pokožku pleti. A karanža olej se vlastně získává z malých keříků, které rostou po celé Asii, ale hlavně v Indii. A taky vlastně on zesiluje účinky té UV ochrany, neboli těch minerálních filtrů. Dále tam používají třeba řepkový olej, extrakt z mrkve, slunečnicový olej, jojobový olej, avokádový olej, sezamový olej, arganový olej, bambucké máslo. A také extrakt z měsíčku lékařského a včelí vosk. Takže samé dobré složky. No a teď se rovnou teda vrhneme na samotné teda asi přípravky, které bych vám v rychlosti ukázal. Jako první bych vám takhle ukázal opalovací mléko, teda s ochranným faktorem 15, takže není to moc silný faktor, takže je to vhodné spíše pro lidi, kteří mají fototyp třeba číslo 3, nebo prostě mají fototyp vyšší, a nebo už jsou opálený, už byli někdy na slunci. Má to teda 50 ml a je to mléko klasické, které vlastně obsahuje ten oxid zinečnatý a titaničitý. Dobré oleje taky na tu výživu a hydrataci a sklidnění i té pokožky. A je to určeno teda na tělo i tvář. Oni ty minerální filtry samozřejmě zanechávají trošku tu stopu na té pleti takovou bílou, ale zase když to rozetřete pořádně, tak pak se to úplně jakože vstřebá a nezanechává to ten bílý film, takže myslím si, že se to dá úplně normálně použít. Pak tu mám opět další mléko a tohle to je 50+ a je to teda kids, je to přímo pro děti, ale můžou to používat samozřejmě i dospělí a je to zase face and body, takže na tělo i pleť. Je toho 50 ml,
A ještě možná, co jsem zapomněl říct, je to, že ty přípravky od Biosolis jsou všechny voděodolné, ale určitě se doporučuje při delším pobytu ve vodě se znovu namazat a většinou by se tak průměrně mělo mazat každé 2 až 3 hodiny, ale spíš ty 2 hodiny. Pokud se třeba nekoupete úplně nějak, abyste to se sebe smyli. Pak to mám 40 ml extrémní fluid, teda je to taky faktor 50. A tenhle ten fluid je přímo pro uživatele se solární intolerancí. A právě zabraňuje solární intoleranci nebo sluneční intoleranci a sluneční alergii. A samozřejmě je to prevence vysoká pigmentových skvrn nebo vzniku pigmentových skvrn. Je to teda vhodné taky na obličej a tělo, ale jelikož je to takový malinký balení, tak bych to spíš používal třeba hlavně primárně na pleť. Další je teda novinka z minulého roku a je to opalovací olej s faktorem 20 a ten je teda vhodný na tělo a vlasy, není vhodný teda na obličej. Ten je složen jenom z přírodních olejů a minerálních látek bez filtrů a obsahuje právě i ten karandža olej. Je toho 100 ml a určitě pro ty z vás, kteří už jste malinko opálený, třeba už nemusíte mít nějaký vysoký faktor, tak tenhle ten olej s číslem 20 na tělo a popřípadě i vlasy, protože vlasy samozřejmě se taky ničí slunečním zářením, nebo UV paprsky se vysušují, tak může být dobrý tenhle ten olej. Pak další novinkou je Meltin a je to SPF 30 Meltin Cream. Je to takhle v pumpičce a je to takový našlehaný jako krém, je to takový jako máslo. On se i tak vlastně rozpouští jako máslo. A tenhle ten teda neobsahuje zinek a nanočástice samozřejmě. A obsahuje opět ten karandža olej a oxid titaničitý. A je to vůbec jeden z mých nejoblíbenějších přípravků tady ten v té textuře, protože ten absolutně nezanechává ten bílý film. A je taky na pleť a tělo, jeho 100 ml. A SPF 30 je pro mě úplně akorát. A poslední tu mám tady ten sprej na opalování, teda s faktorem 50, který je opět vhodný na tělo a pleť, nezanechává stopy a opět neobsahuje oxid zinečnatý a nanočástice. Jeho zase 100 ml a při použití se doporučuje ho pořádně takhle protřepat a pak jenom aplikovat prostě na tělo a nebo po případě i pleť. Tak, co bych chtěl určitě ještě zmínit, je to, že nečekejte od těchto přípravků nějakou extra vůni, protože samozřejmě tam nejsou přidávány žádné umělé parfumace. Je to všechno takové přírodní, tak jak to prostě je, takže ono to nemá nějak extra žádnou vůni. No a teď bychom se mohli přesunout teda k té soutěži, protože já bych nebyl schopnej všechny tady ty přípravky spotřebovat. Takže jedna z vás, nebo jeden z vás, vyhraje teda tady to mléko s SPF 15, mléko s SPF 50, tenhle ten extrémní fluid, teda s faktorem 50, tento Meltin, teda můj nejoblíbenější, s SPF 30 a tenhle ten spray, teda s SPF 50. Takže obrovská nálož, takže předpokládám, že kdo z vás to vyhraje, tak se třeba ještě v rodině podělí. Protože nevím, jestli to víte, ale pokud otevřete nějaký opalovací přípravek, tak se doporučuje ho tu sezónu zlikvidovat, prostě spotřebovat, protože on pak ztrácí své ochranné vlastnosti a vlastně, když byste si ho schovali třeba na další rok, tak by vám byl úplně k prdu a tu pokožku by absolutně neochránil. Takže tady těch 5 přípravků poputuje k někomu z vás. A jediné, co požaduji, není to nic složitého, tak je samozřejmě být odběratelem mého kanálu. A stačí, když mi pod video napíšete komentář jenom, jestli preferujete třeba takhle přírodní opalovací přípravky, anebo jestli vám je to jedno, jestli prostě používáte ty klasické z drogérie třeba, nebo z lékárny, takové ty chemické, nebo kde se používají chemické filtry. Jestli jste vůbec třeba slyšeli o tady té značce Biosolis. No a taky mi tam zanechte váš e-mail, abych vás pak mohl kontaktovat, abych věděl, komu potom v případě výhry mám poslat tady tu krásnou výhru. A jinak pokud vás zaujala tahleta značka, tak se na ní můžete podívat na e-shopu lékáren Dr. Max, protože ty tam teďko nově exkluzivně mají k dispozici, ale jenom upozorňuji na e-shopech, ne v kamenných prodejnách. No a to je pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám video o přírodních opalovácích líbilo a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Tak mějte se krásně, užívejte léta, používejte opalovací přípravky, chraňte svoji kůži a
ahoj u nějakého dalšího videa. A na co bych úplně málem zapomněl, je, dokdy soutěž potrvá, a potrvá přesně týden od zveřejnění tohoto videa. Takže po týdnu prostě někoho vylosuju a napíšu mu e-mail, kdo teda vyhrál, zde, dole, pod videem, v komentářích. Tak jo, mějte se fakt krásně a čau u nějakého dalšího videa.